vás nového videa a dnešní video bude další vlog. A doufám, že ho teda stihnu připravit před dovolenou. Ano, chystám se na další dovolenou a to tentokrát na Sicílii. V Itálii nebudu poprvé, byla jsem již několikrát, jak jste mohli vidět třeba v některým z předchozích vlogů. A no, ale na Sicílii budu poprvé. Trošku jsem se bála z toho teda, jak kouří Etna, protože odkládali lety. A vypadá to, že teď si dává pohov. Takže bychom mohli, musím zaťukat, odletět tak nějak normálně. Jinak bude 5 hodin, končím právě v práci. Mám toho teda dneska až po hlavu a pravděpodobně budu muset ještě něco udělat z domu. Takže kromě úklidu ještě popracuji chvilku. Tak schválně poznáte, odkud je tady tento obraz. Berem kytí-mytí a mizíme. Tak už mizím a cítím to tak, že dneska se budeme asi hodně povídat. Sice jsem měla kolem sebe spoustu lidí, ale cítím se taková nějaká osamocená. Tak děcka, můj program probíhá asi takhle. Přišla jsem, totálně unavená, dala si ibuprofen. A skončila s počítačem. Tak dobré ráno, lidi, já vám povím, to je dneska zdoušek. Takový dusno, ale ta vůně trávy a no jak po dešti. Jinak dneska krizovka, dneska mám zatím nejdřívější rehabilitaci, co jsem kdy měl, což je 7.45 na druhé straně Brna. To je stávačka 6 a to jsem celou noc blbě spala, protože mě strašně žral komár, jedna mrcha a normálně štípla mě asi tak jako 6krát. Au. Snídaně. Na dnešek jsou hlášeny bůřky a mraky v Brně vypadají asi takto, tak nějak se to míchá jeden přes druhý, občas prší a občas je to teda jenom taková to krásná podívaná a byla duha. No, vypadám trošku jak cuchta. Každopádně vrátila jsem se teďka z Alberta, který mi malem zavřel. A předtím jsem upekla buchtu, kterou mám teda ze směsi z celiak shop.cz. Myslela jsem si, že dneska pojedu směr jižní Čechy, což se úplně nekonalo. A říkala jsem si, že vezmu něco na cestu. Nakonec to tady jim sama, takže ze mě bude brzo dýně. Pojedu zítra za našima, takže jim přivezu na zub, ať to nejím sama. No zase jsem se neobládla a nakoupila jsem spoustu věcí. Takže salát do zásoby, hodně si dělám teď k večeři. A tyto jogurty je kupuju neustále. A rajčata sáhla jsem teda vedle, vzala jsem za 35 korun, chyba. A co už. Řeci šunku, miluju. Prostě i nějakou vepřovou. Vajíčka měli v akci. Hrozně měli v akci. Borůvky byly v akci. Potřebovala jsem mlíko do zásoby. A dneska jedeme domů do naší nakonec. Tak z Brna přišlo k posunu na chatu za moji babičku, kterou jsem neviděla několik měsíců a to je tím, že oni jsou na Vysočině a já jsem v Brně a mám spoustu svých aktivit.
A teď jsem teda šla do lesa na houby. Schválně dejte mi vědět, kdo z vás a tady taky houbaři. Já to miluji už od dětství, naučil mě to víceméně děda. A jsme taková houbařská rodina. Nicméně vypadá, že je teda totální sucho a kromě nějakých nédlých nebo pro nás nezběratelných hub. Tady nic není a no, prostě už je podle mě po houbách teďka na nějakou chvíli. Ahoj bobánci, já vás zdravím u nového dne a ano, chvilku jsem zase vynechala natáčení a hlavně jsem netočila, mám pocit nic zajímavého. Po asi 3 týdnech jsem si koupila tyto hydrogelové polštářky pod oči. Mám je moc ráda a jsou teda od Balej z DMka, stojí pár korun. No, co dneska? Dneska samozřejmě práce jak jinak. A budu dělat k obědu svoje první butter chicken, teda budu dělat v uvozovkách, protože mám koupenou směs, mám pocit z DMka. Udělám k tomu akorát kuřecí maso a vlastní nan dle receptu, který jsem našla na Google. Takový jako easy ze sušeného droždí, cukry, mouka a tak. No a jelikož mě dneska chytl krk, tak budu muset jít asi buď do Tety a koupit si takové ty pádvě polštářky, anebo rovnou do lékárny, kde si koupím i vápník. Protože jak mám problém s tím žaludkem, tak léky na to strašně moc odvápňují a vápník mě došel. Jinak určitě dneska půjdu někam na večeři a budeme se podívat na planety, které jsou tady. Zatím vypadá, že bude hezky, že nepřijde žádná bouřka, takže bychom to měli zvládnout. A zítra nás čeká velká oslava 40. Takže to bude taky super a v neděli nevím. Každopádně ještě předtím, než další týden odletím na Sicílii, tak něco určitě podniknu v neděli. A v pondělí mě čeká cesta do Kladna, kde budu součástí natáčení reklamní kampaně pro Santé zdravotní obuv, s kterou jsem opět začala spolupracovat. Nebo takhle, my jsme ani tu spolupráci nějakým způsobem neukončili, jenom jsem se prostě další dobu neozvala a tato spolupráce byla spíš jako na základě mého popudu. Mi to sjíždí, jak mluvím. Takže teď mě oslovili s tím, že připravuji reklamní kampaň s Michalou Salačovou. A celé se to bude nahrávat v Kladně, takže si po práci udělám výlet do Kladna. A potom teda ještě před dovolenou potřebu zařídit nějaké věci, jako ohledně výběru peněz, pojištění, případně nakoupení nějakých základních věcí. A ještě se budu potřebovat stavit na T-Shock pro nějaké věci do práce a zároveň budeme natáčet další video. Takže čeká mě teď několik náročných dní, ale já hodlám se z toho nezbláznit a užít si to. Neděli a včerejší oslava byla fakt úžasná. A teď už jdu z Pepka, kde jsem koupila takové jako maličkosti a zbyly. Nakoupila jsem si něco, abych mohla uvařit tak nějak jako rychlovku. A no, dneska spíš takové jako uklízecí den a tak. Lidi, šla jsem doprovodit Honzu a šla jsem kolem tohoto, to je BPG Office. Doufám, že to říkám dobře a představte si, tady jsem mohla pracovat. Za touhle budovou je Notino, kam jsem se hlásila, když jsem šla do Brna na copywriting.
a tam. A skončila jsem teda v druhém kole, jakože v užším výběru. Aha, BBP. BBP office. A já to beru formou procházky takhle na šalinu. A přemýšlím ještě, že se stavím do Lidla nebo Alberta, protože bylo strašně drahý mlíko. A 24 korun, pokud si nekupuju mlíko do kafe v nějaký večerce vedle kanclu, tak jako to je strašný, to fakt kupovat nebudu. Takže... That's plan. No, dneska ještě nahodím barvu na ty moje šediny. A možná si zacvičím a musím si koupit vlak. To je docela podstatný. Jinak zítra dojedu, hleda tak. Krásné dobré ráno. Dneska celý den bude trošku jiný, protože budu mít napřed home office a potom se přesunu na vlak směr Praha a v Praze se přesunu směr vlak na Kladno. Po celou dobu mám v plánu pracovat a musím pracovat, protože dovolená to rozhodně není. A potom večer mám jednání se Santé, s kterýma spolupracuji už nějakou dobu a chci to spojit tak nějak jako osobně, pracovně, no, asi tak. A já už jsem si udělala snídaní. Jáhlovou kaši, kterou mám z toho e-shopu Celiak. A kafe a jdem na to. Demakat. Tak já se nacházím v nákupním centru Oaza v Kladně, kde jsme natáčeli reels pro reklamní kampaň Santé, se kterými spolupracuji. Teď mám nějakou chvilku čas předtím, než mi pojede vlak. A budu teda na vlak hozená, takže jdu do actionu. Můj první nákup tam, možná. Tak já už jsem ve vlaku. A zatím jsem tady úplně sama, ale úplně. Přijel teda asi o 15 minut dřív. Nicméně tento pozdější spoj nebývá moc plný, už jsem takhle z Prahy jela. A jedu konkrétně RegioJetem, to lepší než České dráhy. A to 20:56. Tak v rychlosti si ukážem, co jsem si přivezla za boty od Santé. Tady tyhle jsem měla objednané v rámci spolupráce s mým blogem a celkově sociálními sítěmi. A to jsem si vybrala takovéhle růžové, který jsem měla teda i na ty reklamní kampani, takže vím, jak se v nich chodí. A jsou super pohodlnouké, prodyšné a pojedu se mnou na dovolenou. A potom jsem si teda dostala jsem ty boty, v kterých jsem natáčela. A to jsou tady tyhle. Takhle s hnědým detailem. Tady zlatou sponkou. No a poslední botičky, které jsem teda měla taky na sobě v rámci natáčení. Jsou tady tyhle balerinky. Opět strašně pohodlné, prodyšné, lehoučké. Krásná podrážka. Děkuju, Santé. Tak a tohle je můj první haul z actionu. Tak. Tady tento hadřík, ten měl je za 14 korun. Ty jsou super na třeba zrcadla, ale mám je ráda i na prach. Potom hodí se mi kabel, ty mají za 38 korun, prý moc dlouho nevydrží, ale uvidíme. Další kabel, protože mám iPhone a zároveň mám Samsung.
takže 2 se hodí. Potom, to jsem doufám nerozbila, sklo na tady ten telefon, který natáčím, což je iPhone 8. Pak mám krizi v ponožkách, hlavně v bílých, takže kapa ponožky. A ty stále mám pocit 75 korun. Deštník, tomu teda moc nedávám, že by vydržel. Většinou mám zkušenosti, že z takových těch levnějších obchodů tady tohle upadne brzo. Nicméně za 70 korun jsem si říkala, že to probnu. Hodlám opravit radiátor, takže zatím takhle barvu. Ještě potřebuji něco na slízání ty barvy. K tomu aspoň takovou malinkou, ta stala 14 korun. Tady toto bylo zapadé. Pak jsem si koupila tady tenhle roller. Koukám, že mi křupl. Nemám s tím zkušenosti, ale uvidíme za 50 korun. Jinak moje sestřička byla v Německu s přítelem na dovolené, byla v Rotachu Egern, kde jsme byli s našima, já nevím kolik let zpátky, taky na dovolené. Ona tam dělala prázdninovou brigádu a chtěla to teďka přítelovi ukázat, jaký to tam je. Tady můžete vidět zhruba, jaký to tam je, a dovezla kromě čokolády ještě tady takovouhle party flaštičku, tak jsem na to zvědavá, jaký to bude z fíku. A jinak na tohle jsem natáčela video na ten Rotach Egern, takže bych vám tady dala takový ten výjíždějící popisek.